Čau lidi, já vám vítám u nového videa, tentokrát jsem tady ze školou na U6 svět techniky, koukněte si na to. Pravda velká, krásná jsem tady i s Tomášem. Tam to upad. A tady tohle to je starý. Neberu železo. Ano, to je továrna na železo, akorát že už vůbec nefunguje, ale totálně, už dávno přestalo fungovat. To je stará U6 a to je nová U6. Ne, to není možnost, to je svět techniky. No to je své techniky a tam to je účet, ne? Právě tady pojídáme, máme přestávku a asi tak za 40 až 30 minut jsme obědaní, kurva, takže čus.